Čau, já jsem Rusmik, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska to bude video z V37 a ukážeme si, co se mi vlastně včera povedlo, nebo vlastně dneska brzo ráno, ano. A jinak dneska je svátek, takže doufám, že všichni máte pohodičku, odpočíváte a tak, to je hlavní. Takže já budu jedině rád, když uvidíte like, popřípadě odběr a my jdeme na to. Takže, co se mi povedlo? Ano, můžete už tady nahoře vidět. Dal jsem level 380, ano, je to zatím můj úplně největší level s lukem, jo, nikdy jsem neměl takový level luka, vlastně největší level, co jsem kdy měl, bylo kolik, předtím, než jsem začal dát tuto postavu, tak jsem měl luka asi největší level 250, jo, a prostě nejenom tady máme 380, to je prostě pecka, už mám 20 levelů a budeme mít level 400, což je pecké, máme už tady jenom 15 zub, což není úplně fajn, potřebujeme je 300 touhy, takže uvidíme, jak to vymyslíme. A hodíme tady, něco nakrmíme, hodíme stín, asi to bychom mohli dát. Jak určitě mrkeme na ostatní postavy, protože kdybychom měli být jenom tady, tak to moc asi nevymyslíme. Každopádně hodíme to sem, ano, pecka. A jo, a další věc, kterou už můžete vidět taky z názvu, tak se mi konečně dneska povedlo dát základ obratnosti na 5000. A teď mám takový dilema, protože mi přijde, že mám docela málo výdrže. Podíváme se schválně oproti ostatním lučišníkům tady na serveru. Jo, třeba tady Coffin Nails. Má o 2000, ne, o 1000, o 1300 má víc výdrže. A my máme úplně stejnou obratnost. A můžeme se podívat na jeho základ. Když máme docela podobný základ výdrže. Každopádně, teď bych asi chtěl zkusit, hlavně to bude Gold Event, takže bych chtěl zkusit dát výdrž co nejrychleji na základ 4000 a pak bych to nechal, prostě na rovných 4000 bych to nechal a potom bych jel zase obratnost třeba na 6000 a pak bych dal třeba zase výdrž na 4,5 a pak bych zase jel třeba na 7000 obratnost a dal bych výdrž na 5000. Myslím si, že takhle by to mohla být docela dobrá strategie, že vlastně vždycky, když bych dal 1000 obratnosti, tak bych pak jel 500 výdrže. Jo, přijde mi to docela dobrý. Můžete mi napsat, co si o tom myslíte. Damage je určitě jako důležitější, takže myslím si, že jako je to takhle docela dobrá strategie, protože to jsem teď vymyslel. A jako 1000 obratnosti a pak vždycky 500 výdrže by nemusel být špatný. To si myslím, že by mohlo fungovat. A můžeme tady na někoho zautočit, uvidíme. Jo, zkusíme tady tohle týpka, on má často věci dole, takže občas sundám, občas ne, záleží. A co, dáme ho dneska? No, pojď, přeži to. Yes, pecka, takže dvě pozice, OK, paráda. A co je 51. OK, to není vůbec špatný, to je dost dobrý. A hodíme si tady hospodu. Tak, pecka. No, paráda, OK, budu muset tady vypít nějaký piva, nevadí, to tam hodíme rovnou. A jo, hodíme si tady hospodu a další zkusíme podzemí. Podzemí, co bychom mohli zkusit? No, včera jsem dal ještě tu pekelnou Petru. Jo, mám ji uloženou, takže na tu se podíváme. A můžete vidět, dali jsme... Prostě nechápu, jak se mi povedlo přežít dvě rány. To jsem nikdy nepřežil. A naštěstí jsme ji dali. Jo, takže paráda. Tyjo, jako, bylo to teda těsný, hodně těsný, ale tak díky tomu jsem udělal level up. A můžem se podívat asi do tornáda. Myslím si, že tady mám furt jako rezervu, tohle bych měl docela ještě dávat. Je spadlo, tyjo, jako dal jsem asi na pátý pokus, protože jsem ho zkoušel na free. A tak to jsem rád, to je fajn. A uvidíme, jestli nějaký ještě sundáme, každopádně za houby to teď dělat nebudu, protože musíme to vydržet ještě aspoň dneska na touhu. A zítra nevím, no, co budu dělat. Nevím, kde vemu na to houby, no nevadí. Každopádně jdeme na S8, kde si můžeme zkusit taky podzemí. Máme tady už 402, nevím, jestli jsem to včera ukazoval, možná jo. Ale je to pecka a zkusíme si podzemí, takže co zkusíme? Zkusil bych, pořád nemám toho hada Midgardu a pořád nemůže padnout. No, tak pojď. Jo, tady prostě druhou ránu nikdy nedám kritik. Kamu, pojď, přeži to, přeži a pojď kritik. To jsi neudělal, tohle už se mi stalo dvakrát, ty kráso, 10 milionů, dvě rány jsme mu nedali kryt, takže vidíte, že tohle může padnout a tohle je asi úplně zbytečný, protože teď nám nasolí takových kritiků, no jasný. No tak čau, no pecka, on by šel sundat na 4 kritiky, jo, takže, ale prostě já dám vždycky maximálně ty 3, takže, to je hrozná smůla a nevadí, no, tak.
Půjdeme dál, máme tady už 21 dní někoho neaktivního, takže pokud hrajete na S8, tak bysme vás možná i přijmuli, ale do toho já nechci kecat, ale třeba jo, já nevím. Každopádně zkusíme se ještě tady útok. Zatočíme tady na týpka Petis, ano, to bysme mohli dát. Jo, dali jsme ho, ty krásu, ale bylo to těsný. Další se podíváme asi na TV dvojku, kde jsme zase docela pokročili s rytířema, můžeme se podívat. A můžete vidět, že už máme 390, což není vůbec špatný, to je dost fajn, to jsem hodně rád. A 128% bonusy, tak to je taky pohodě. My máme naplněný katapult na houby. Tak to nic nevím, dobře, nevadí. Jinak měla by snad dneska přijít, by měla přijít tahle 361, tak uvidíme. A myslím, že má 20 rytířů, takže bychom měli hnedka 410, což by nebylo vůbec špatný, to by bylo dost dobrý. Hlavně by nám pomohl portálu docela dost. A to by bylo hodně dobrý. A jinak později tady zkusit nemůžu, tak můžeme zkusit na někoho zautočit. Zkusíme, jestli sundáme teď tohle týpka přede mnou, protože on má teď 27% bonusy portálu, já nemám nic, nebo mám 10%, OK. A yes, dali jsme ho, OK, pecká paráda. Vylepšíme se rovnou i. Hodíme si ho z půdku a podíváme se ještě dál. Podíváme se ještě na S34, ano, tam jsme ještě nebyli. A potom to už asi ukončíme, bude to dneska asi kratší. No važel to ne, ještě na Turecko se podíváme. To by mohlo být fajn a hodíme si pod zemko nějaký, no, 202. Děvčátko se sirkou, OK, to bychom mohli dát. Zkusíme to? Jo, tak zkusíme to. No pojď. Yes, dali jsme to, OK, paráda, takže dneska bych měl udělat 261, jinak jsme 99. Těsně v top 100, OK, paráda. A tohle prodáme, tohle vylepšíme, hospodu máme, mrkneme ještě do mazlíčku a tady asi nic. No tady můžeme tohle nakrmit a tady asi nic, tady můžeme na něco zautočit. Ty to asi nedám. Nevím, jestli to chci zkoušet s tou 126, prostě tak to hodíme tady. No to bych nedal asi, no nevadí. Tak, podíváme se dál, zkusíme tady ještě Turecko dneska a potom už to tam ukončíme. Já doufám, že se vám dnešní video líbí, je to takový, že si fakt ukazujem nějaký ten progres. Jo, tady na Turecku si musíme ukázat, změnil jsem cech, ano. Protože tuhle postavu chci někam posunout, tak jsem se rozhodl, že jelikož jedu teď ten TV2 cech, tak jsem se rozhodl, že tady už v té školní družině to ukončím a prostě půjdu do tohohle prvního cechu a budu se snažit se trochu pohnout s tím levelem. Uvidíme, jak se nám to povede, jsme dá 272. Zatím mi nepadl ještě ani jeden nový gem, což je škoda, jo, zatím vypadají se mi na sílu a takhle, ale až to vyměním, všude dám černý gemy. Myslím, že takový 260 by mohly padat. No, asi jo, asi určitě. Tak když to všude proměním, tak to bude hodně dobrý. Já myslím si, že sundáme dost podzemí. Každopádně měli bychom udělat level up. Tak zkusíme. Ne, my jsme ho nedali. Hej, tak nic, no, tak dneska nebude level up. Můžeme dát něco zkusit ještě. No. Uvidíme, zbonil. No, tak uvidíme, jestli tohle dáme vůbec. No, okodíla nakrmíme, ano, a co bychom tady mohli dát, no, v ohni bychom to mohli dát, tak uvidíme, zkusíme to, uvidíme, ohňotřás, pojď! Tak level dneska nedáme, to udělám z hospody, kolik mi chybí, tyho 3 miliony, tak to kliknu z hospody, to musíme udělat level na video, aspoň to by nějak nešlo, tak hodíme, tyho 588 tisíc, tak a kolik nám chybí, jako. Jo, fakt málo, 300 tisíc, OK, ne, tady nic nemám, OK, tak dáme, ještě máme pivko, ještě máme jedno zdarma, takže teď bychom to měli udělat a pořád nic, jo. 20 tisíc, OK, tak počkej, akademie, yes, tak to uděláme z akademie, normálně uděláme levu z akademie, OK, tak to je paráda a pokračujeme a jo, tak bych to ukončil, já doufám, že jste si video užili a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a čus.